příkaz přidání tažením po křivce vytváří objemové těleso posouváním profilu podle vybrané trasy. Trasu může tvořit libovolná křivka nebo složená čára. Tažený profil musí tvořit uzavřená skica. Nyní spolu namodelujeme závlačku. Připravíme si na přední rovinu křivku protažení, která bude sloužit jako trasa, po které potáhneme profil drátu. Nakreslíme přibližný tvar trasy. Zvětšíme si obrázek, abychom na něm něco viděli a vidíme, že skica je modrá, to znamená nedostatečně určená. Tak ji zakótujeme a doplníme potřebné vztahy. A vidíme, že potřebujeme přidat, že tento a tento bod jsou vodorovné. Skica je stále modrá, takže přidáme nějaké kóty. Ani po přidání poslední kóty se situace nezlepšila, takže vidíme, že je nutný ještě jeden vztah mezi obloukem a přímkou, musí být vztah tečný. Když je skica černá, víme, že jsme pro její určení udělali maximum. Ukončíme skicu a z nabídky prvky vybereme referenční geometrie. Musíme si vytvořit rovinu kolmou ke křivce, protože na ní potřebujeme nakreslit uzavřený profil drátu. Musíme ukázat, ke které křivce a ve kterém bodě se má rovina vytvořit. V náhledu vidíme, co se stane. To odpovídá naší představě, proto potvrdíme Enterem. Vytvořenou rovinu otočíme kolmo k sobě. Tuto rovinu vybereme pro kreslení a naskicujeme si středový oblouk. Půlkružnici uzavřeme přímkou a zakotujeme. Černou, tedy plně určenou skicu, ukončíme. Z nabídky prvky vybereme tažení profilu po křivce. Profil se nám vybral, protože jsme ho vytvářeli naposledy. Vybereme tedy ještě trasu a už vidíme žlutý náhled, co se vytvoří. Potvrdíme Enterem. A závlačka je jako nová. Vždy nemusíme trasu protažení profilu kreslit, ale můžeme ji vložit z nabídky vložit křivka. Připravíme si kružnici o průměru 50 mm. A vložíme křivku šroubovici. Musíme definovat stoupání, to je vzdálenost dvou sousedních otáček a počet otáček. Potvrdíme a máme šroubovici vytvořenou. Potom potřebujeme rovinu kolmou ke křivce. K jaké křivce? V kterém bodě? Otočíme rovinu kolmo k sobě a můžeme nakreslit profil drátu. Zakótujeme. Ukončíme skicu a z nabídky prvky vybereme tažení profilu po křivce. Ukážeme profil, tu křivku a máme pružinu, jakou jsme chtěli.
potvrdíme entrem.